narobený, tak prosím tě nepřijdeš sem. Ale je to výron, chápeš? Poslouchej, Matísek teďka končí. Ron. Už nebude prodávat. A nebude mít skříň a ta skříň putuje k nám. Takže my budeme prodávat Matískovu trávu. Já to netočím, já chytám signál, kámo. Hele, já nemám baterku, tak chytám signál. Jsi tak Moc. Kotník, chápeš, kotník mě bolí. Ty jsi podákoval. Bolí mě kotník, co si pil? Kotník, Pohnul si, vole. Hej, chápeš, něco ti řeknu. Posloucháš? Pošli to sem a vytočně, natočně. Honzáš má sestru. A ta sestra chodí s týpkem Matesem, který mu prodal to hulení. Pochopil jsi to? Jsi tak prdě. Ale hlavně ten kotník mě bolí, jak Dej si, Petře. To projdem? Ne, asi jdem domů. Počkej. Otoč se takhle sem, ke mně. Postav se jako na tu lampu, koukej. No, přesně tam. No, dělej. Zblízka a pošleme to mamince. A teď to pošleme mamince i s bráchou. Všechny pošleme mamince. Tebe pošleme taky Maminku mamince. fotíme, Tebe pošleme mamince. Vás všechny pošleme mamince. Tak jo, posílej. A sebe taky pošlu mamince, že jo? No. Prasá kameraman. Pošlu to mamince. Já na mě utrhnu. Spíš pošle. Ty vole, já jsem se musel ale úplně nevrátit, jak si pojď ještě sednout, abych doupil tu flašku. No tak jo. Tak ale zkus jít sám, prosím tě. Pošleš mi taky mamince. Já se postavím na světlo. Pošlu to všem maminkám světa. Maminky světa. Vohej máme. se, vaše děti strašně kalé. Kdo chtěl ten zapalováč? Tam je za náma někdo. Já.